Jak to kráčí hráči. A dneska si zahrajeme Fortnite. Dneska asi budu ukazovat můj oblíbený loadout. Jo. To bude asi všechno, co dneska ukážu. To bude jenom loadout. Jdu si sednout. To jsou peníze, co říkáš? Peníze. Zima. Čekáme, až se to načte. Jak se dneska jste se měli? Já jsem se dneska měl dobře. Dneska odpoledne jsem hrál chvilku Rankedy. Dal jsem Gold 3. Kde máme goldy? Čau. Tak. Já si možná sundám tady ten kryt. Dobrý. Takže jdeme. No, kamo. No. Budu se si trochu stumit, budu mě to vyřve. 25 zkusím. To se laglo. Si může takhle lagnout, tak. Máme jednu zbraň. Ty, no. A to jsem nechtěl dělat. Ty, protože oni se postaví tak na hovno. Pardon, YouTube. Dobrý dat. Potřebuji být. Potřebuji jinou zbraň. Taky. Dobrý. Dobrý. Já myslím, že umřu. Máme další zbraň. A já jsem nehrál moc. Dělej. To jsme viděli v lobby. A on jde zpátky do lobby. Dobrý. Potřeboval jsem shotgunu.
Tady to se beru, no. Jdeme ho zabít. Nebo jí. Dobrý. Nehitováno. Přebí, no. Dobrý dat. No, v podstatě mám už loot. Tady to je můj loadout, který hraju vždycky. To se seká zase. Dobrý, možná to vyhraju dneska. A to by bylo málo. To by bylo hustý. Tamhle ho musím. Dobrý. Yes. Teďka mám časový zbraň. No, teďka je to hotový. Jsem vždycky podal takové hodně hráčů. Nevím proč. Dobrý. Teďka tryhard. A blbě se mi jako hraje, když se nerozhraju. To je moje první hra teďka zase. A nevím proč, ale cítím se blbě. Ale prostě nevím proč. No dobrý. Tady to je můj loadout. Trochu podobný k Alkanova loadoutu. Trochu. Tak. A jdeme hledat kilo další. Dělej. Já se jdu napít. Dobrý. Voda je výborná. Mně chutná voda. Pokud to vyhraju na poprvé hnedka, no kámo, to jsem vám podělal. Dobrý, to se vezmu. Na rotate. A taky potřebujete u tady toho dát nějaký rotate. Takže jo. Rotate je to nejdůležitější u tady toho. Taky potřebujete rotate, je to ze zóny do zóny. A taky nějaký vývoj potřebujete. Jo, takže jdeme. Kde? To se neměl dělat. No, ale já chci radši další. Tak dělej. Teď to trochu vyloutíme. I se naučím. Škoda, že furt nefunguje ta double pump. Tady teďka. Já už nevím, kde jsou. Dobrý, no.
koukám, že se ty hráči moc nefajtí. Jdeme hledat lidi. Jo. Musíme rychle. No, když zrovna nic mluvím, tak se spalme. Ničeho nic. Kámo, to bylo clean úplně. Úplně, kdybych mu plivla ten skin a on by zmizel. Dělej. Hledáme. Musíme hledat. I believe I can fly. Máme 9 kilů. Kamo. Dobrý dead. Já hraju spíš za rebuildy. Builder. Já nemusím ale moc buildit teďka. Kamo! Trochu miss. To je dobrý. No, to toho jdeme zabít. To je bot. No a mě se suká. No dobrý. Co se na to Fortnite počítá, ale dobrý. Úplně. Yes. No prostě rotate potřebujete hodně. Tady. Jsme tady. Nepotřebuji double. To nebude stačit. Já jsem ji koupil. Kamo? A to nechtěl. Nevím, co na ní tak moc vidíte. Někdo z ní umí hodně hrát, ale já ne. I would follow. Jdeme. Jo. Tak, tady máme to naboje. Jdeme sem se podívat. Tady jsou healer. Tady je hráč. Jdeme ho dodělat. Taky dá. A čemu jak to bude ten skin a já nevím, co budu dělat. Čau. Dobrý den. Kamu? Nemá. Nic lepšího. No a pokud chcete, tak si to můžete odzkoušet ten loadout. Dobře, jdeme. Tady, no kámo, 13 kilů. To je krása. To je úplná krása, kámo. Jdeme. Tady další. Ta byla taky zlobě. Dobrý. Tyvo. I will fall.
Teďka se moc nevyplácí chodit na ten vlak. Ty ne! Mně spadla blbá kniha. Na Lego. Já si ho potom opravím. A jdeme pro další kily. Nevím proč, ale baví mě to, ta hra. To možná vyhraju. Je to 15-15. No 15-15 jsem to říkal. To vyhraju, kámo. To je dobrý znamení. Ta baseballka vám ještě dává pryč fall damage. To je na ní to dobrý. Zakončím to vinem dneska. Pokud se to teda povede. Ale já si myslím, že by se to mohlo povést. Dneska bude lucky day. Si myslím. Tak to tady nebude, ne? Mám dost nábojí do všeho. Tak jsem šel správně, no. I bez toho nic bych to viděl. Dobrý, no. Je to 12-15, to možná dám už. Dneska. To nevím. I would fall. No. Kámo, to bylo smooth. To bylo úplně krása to byla. Kámo, pokud to někdo editne, tak mi to pak pošlete. Prosím. Já chci vidět, jaký dobrý edity z toho uděláte. A já ho neviděl, že tam může být. Já myslím, že šel k němu. No boj se. Dal jsem asi stále. Dobrý. Sub-Zero. Věc. Co? Dobrý. I would follow. A kdo dělá nejlepší edit, tak mu dám follow na TikToku. Akorát mi napište potom to jméno na TikTok. Tady je auto. To je skvělé, vole. 25. To může být světy, kámo. Tak. Hledám hráče.
Dobrý. Žádný kid nebude podívat kámo auta. Ty Ty jsou good úplně. Je to all good ještě. Když mi to takhle fouká. Úplně no. 18 kilů. Úplně mňamina. To si dáme. Možná někdy natočím Mortal Kombat. Tady je video. Kámo, tak já neslu polovinu šotuch, ale dobrý. Kámo, ten měl loot úplně. Úplně se má nastat. Yes! Mně spadlo to, ne. Mně se to kámo rozbilo. To nevadí. Aspoň jsem vyhrál. No tak pro dnešní video by to bylo všechno. To je můj loadout. Jo. Tak čusík, musík.